dnes uslyšíte. Čas třeba přebíhá mezi divadlama, že třeba mám odpolední představení v Kalichu a večeřaju v Karlíně. Tak mám občas takový jako stres, že si říkám, ty bláho, musíš se přepnout prostě do toho, ať to tam jako nespleteš. Že jim odpadly 2 kluci a říkám, jasně, že jo. No takže takhle vlastně byl můj první konkurs, kam jsem se nejdřív nedostal a pak jsem tam hrál vlastně 2 místa. Když už jde na to, jako do toho, že fakt jako mám jít na to jeviště a říct tam těch pár slov, já tam třeba 3 věty, jo. Já jsem tak ve stresu. Stalo se nám teďkonc na Anděl Páně třeba, že přestala jezdit klec. Jo, jestli jste viděli Anděl Páně, jsou tam 2 klece, odjíždí, jedna tam zůstala na tom jevišti a my tam tancujeme peklo, že jo, takže mi stála zrovna na místě a teď jenom vidíš ty technice, jak tam běží, teď do toho rovou úplně, jakože aby to dali pryč. Takhle, chtěl bych tancovat třeba na koncertě Evy Farný. Ohromný plus je to, že jsem kluk. Jo, že holky to mají těžší, tím, že jich je víc. Jsem začal točit teď vlogy, takový mini vlogy, právě ze zákulisí, z divadel. A kolikrát jsme šli kolem tebe a ty vždycky tam stojíš na zastávce, vždycky skončíš, že jo? Ano, já stojím na zastávce, čekám na ten autobus a většinou mám takovou smůlu, že mi prostě ujde a těch 20 minut tam musím čekat, že? A teď všichni chodí z toho divadla za mnou. A teď já jsem je tak přišla a já jsem úplně si říkám, ty vole, jsi taková kráva, no já jsem měla zastavit, já jsem říct, že opět borec, že opět dobře tančí. Krásný dobrý den, my vás vítáme u dalšího dílu podcastu Slyšíš mě? Naším dnešním hostem je Jiří Federhans, zkráceně Fedy, kterého můžete znát z hudebního divadla Karlín a rovněž jej můžete vidět na prknech divadla Kalich, ale i jinde. Ahoj Fedy. Ahoj. Ahoj. Pojď nám na začátek říct, kde všude ti naši diváci a posluchači mohou vidět vystupovat, ať už to jsou nějaké divadla nebo nějaké akce. Takže určitě mě můžou vidět v hudebním divadle Karlín, jak už jsi zmínil, v divadle Kalich a nově od minulého roku jsem i ve Státní opeře a ve Vinohradském divadle. To je za mě teďkonc všechno. Byl jsem i v Goje, byl jsem i v Kongresovém centru, ale to už se odrnierovalo, takže tam už nejsem. Takže tyto 4 baráky. My jsme slyšeli, že ty se sám nerad nazýváš hercem. Asi takový nějaký věčný boj, protože to je napsáno všude, že když jako většinou si rozklikneš, tak je tam hned automaticky herec, tanečník, ale že asi se spíš řadíš do taneční kompanie, nebo tak to ty sám asi v sobě cítíš. Tak to určitě taneční jako herec vůbec. Já herec nejsem žádnej. Ale pojďme si říct, že máš nějaký jako pár slov, jako nějakou takovou roličku, jako že vždycky... Mám, ale když už jde na to, jako do toho, že fakt jako mám jít na to jeviště a říct tam těch pár slov, já tam třeba 3 věty, jo. Já jsem tak ve stresu. Mně se najednou chce prostě jako na záchod, já chytám nervy a úplně tam stojím, furt si opakuju ty věty dokola. A jako pak, když vyjdu, tak už to je v pohodě, jo. Ale fakt vyjít sám na to jeviště před ty diváky a hlavně jsem sám na tom jeviště, kdybych tam aspoň jako nikoho měl, třeba bodyguardovi. Já jsem si okamžitě samozřejmě vybavila tady tu scénu. Vždycky takhle srdce mi dělá a říkám ne, takže herec nejsem. Mám nějaký jako hlody někde takhle, ale herec ne, tanečník. Já si myslím ale, že tím, jak se vlastně projevuješ i zrovna třeba v hudebním divadle Karlín, tak za mě taky působíš jako herec. Ale jasně chápu, že to je takový ten odraz toho, jak ty tančíš a co tam vyjadřuješ, protože to je muzikál. Ale jako chápu asi, že si tě lidé řadí i jako k hercům. Víš prostě, že tam dáváš ze sebe tak obrovský kus, že tomu asi jako, i rozumí možná. Asi u toho muzikálu zrovna, když tancuješ i, tak musíš mít nějaký výraz, že musíš jako něco hrát, si tam jako za nějakou postavu, tak asi jo. Ale co se týče mluvení, tak za mě jako ne. Já nerad mluvím před těma lidma. Cítíš jako obrovský rozdíl mezi tím tančením a mezi tím, že máš něco jako říct? Hrozně obrovský. Já jako u tancování vůbec nevnímám jako lidi. Já tancuju, jsem na jevišti, tancuju tam vlastně s kamarádama, s kolegama. Ale když mám mluvit, tak já nevím, mě možná vadí jako ten můj hlas, ale to máme asi si myslím jako všichni, když se slyšíme, takže se nám to prostě jako nelíbí. A samozřejmě se bojím, že to spletu, že jo, třeba. U té chorošky jako stane se, že to spleteš, řekneš si, jo, dobrý. No to musíš mít hlavně taky strašně moc, že jo, ono se to nezdá. Protože tím, jaký součet si řekl toho, kde všude působíš, jasně, asi se trénuje nějakou dobu, určitě všechno trénujete. A ano, ono to do té hlavy zapadne. Já jsem teda taky taneční, takže si to taky jako hned jako dokážu představit. Ale zároveň i v sobě vnímám to, že taky jsem mývala kolikrát, když jsme třeba měli mistrovství a tak a přijdeš, víš, jak na ten park a říkáš si, ty kokos, prostě, ale
je to přesně ten pocit, že začne hrát ta hudba a v tu chvíli ty víš. Ano, že ty to jako naskočí. Prostě víš a ne, no jako jo, jedu a už prostě jede podle mě tak strašně moc v tobě ta energie a všechno, že prostě makáš a jedeš úplně naplno. No. Mně se na to teda ptalo hodně lidí, že jak si jako pamatuju chorošky třeba, ale fakt to je, když tam jdeš, že třeba teď jdu na Beetlejuice, tak prostě se mi to přepne a mám prostě Beetlejuice. Úplně všechny chorošky ostatní se mi jako vymažou a mám v hlavě jenom Beetlejuice. A opakuješ si to třeba ještě před tím představením? Nebo fakt ti to tam tak jako naskočí? Že máš ten dar, že třeba zrovna ty nemusíš, že víš, že jako... Takhle, já si vždycky říkám, to naskočí s hudbou, jo, ale ono, když to jako po delší době, že třeba když to, měsíc nehraješ a hraješ prostě ten měsíc někde jinde, jako různý jiný představení, tak třeba včera jsem si to zopakoval. Že jsme měli první představení jako v setu, tak si říkám, hele, radši pro jistotu, jo, že jako třeba by to naskočilo, ale nechci to jako riskovat asi. No. Jasně. Můžeme teda říct, kde teďka momentálně působíš, ve kterých představeních, muzikálech? Hele, teďko primárně v tom Karlíně, kde mám vlastně nejvíc představení, si myslím, že tam mám Rebely, mám tam Slunce, seno, jahody, Anděl páně, Bodyguard, teďkonc ten Beetlejuice, vlastně nově. Potom jsem v divadle Kalich, kde mám Biograf Láska a ta státní opera, tam mám Nabucca a divadlo na Vinohradech a tam jsem vlastně teďkonc 1. března odpremiérovali Velkého Gatsbyho. To je ale obrovský výčet, jako, to je strašně moc, no. A to je, já úplně si v hlavě představuju, jak bych si to všechno učila já. A říkám si, že to není jenom jako jedna písnička na shledanou. Víš, že to je strašně hodně písniček, strašně hodně jako choreografií, co si musíš pamatovat. To klobouk dolů, opravdu. No, hele, občas třeba přebíhám mezi divadlama, že třeba mám odpolední představení v Kalichu a večeřaju v Karlíně, tak mám občas takový jako stres, že si říkám, ty bláho, musíš se přepnout prostě do toho, ať to tam jako nespleteš. A stalo se mi to teda jednou, že jsem byl zrovna teda v Karlíně, potom jsem šel do Kalichu hrát Biograf a teď jsem tam šel a říkám si, sakra, jak to je prostě, že ani mi to jako nedocvaklo ten krok, říkám si, ty bláho, nevím. Ale pak jsem vyšel na to jeviště a dobrý. Že fakt jako s tou hudbou mi to jako naskočilo, no, takže se stává i tady to. Jak často míváš tréninky? Ono hrozně záleží na tom, jako jestli zkoušíš. Takhle, když zkoušíš nějaký muzikál, což trvá třeba jako 2-3 měsíce, než se to celý naskouší, tak máme tréninky od pondělí do soboty. Jo, že máme volnou neděli a máme od pondělí do soboty od 10 do 6. Prostě jako trénink. Může se stát, že potřebuji třeba udělat jako jenom něco s hercema, takže my tam nemusíme být, takže máme třeba jako jenom dopolední nebo jenom odpolední, nebo nám to jako úplně odpadne, ale většinou primárně od 10 do 6. Samozřejmě teď mám tu Lucku třeba Vondráčkovou. To jsem mi psal. A to máme od 9 do 1 zase většinou. A když nic nemám, tak nic nedělám. Tak ono máš to úplně přehršel, takže věřím, že jsi někdy i rád za to, že máš volno. Jo, jsem. No. Zároveň si myslím, že ty jsi strašně aktivní člověk. Umíš jako vůbec odpočívat? Já si myslím, že umím odpočívat a myslím si, že umím jako hodně odpočívat. Že já většinou třeba, když mám jako večer představení, tak rád odpočívám dopoledne, odpoledne. Jo, že fakt si řeknu, no, dneska mám představení, to je jako ta práce, tak si musím odpočinout předtím, že jo. Že si to dovolíš. Ale ne, já teďka spíš navazuju třeba, zkoušíš nový projekt a do toho třeba ještě hraješ v jiných divadlech, víš, že třeba jestli i mezi tím, nebo si řekneš, že konečně mám volnou neděli, protože teďka jsme jeli týden brutální kombo nějaké a teď si fakt můžu odpočinout, tak dovedeš si třeba doma lehnout k televizi a koukat třeba nějaký film, jako 2 hodiny, 3. Jo, a rád. A rád, no. Já třeba si vždycky dávám takový jako intervaly, že vím, že teď třeba momentálně březen, duben zkouším, ale vím, že v tom na konci dubna budu mít prostě jako volno. Takže teď prostě jako jedeš, mě nabíjí takový to, že vidím ten cíl v tom dubnu, že budu mít to volno a třeba jako někam pojedu na dovolenou nebo kamkoliv. Takže mi to tak jako popohání a v tom dubnu si odpočinu. Jasně. Kdy jsi poprvé uvědomil, že chceš vlastně být tím tanečníkem a vystupoval v těch divadlech? Já jsem to na základce, já teď nevím, jestli to byla třeba 8. třída, tak jsem začal chodit na dramaťák. Jo, že jsem právě herec, že jo, divadlo. Tak jsem začal chodit na dramaťák a to bylo na základní škole umění. A oni tam byly složky, že jo, my jsme byli dramaťák, byl tam zpěv, byl tam tanec.
A oni se nějak jako sešli všichni a dali jsme dohromady muzikál Kleopatra, kde vlastně my jako z dramaťáku jsme dělali toho Jupitera a Isis, tanečníci tancovali a ty, co chodili na zpěv, tak tam zpívali, že Cezar, Kleopatra. A tak jsme to jako hráli, já jsem se skamarádil s těma lidma, s těma tanečníkama teda primárně a zalíbilo se mi to, že jsem začal tancovat jako i s nima, samozřejmě na diskotékách, že jo. Potom, když mi přišla kamarádka, hele, nechceš prostě s námi jako být ve skupině taneční? A říkám, jo, tak asi jo, proč ne? Tak jsem začal chodit do taneční skupiny, nejdřív do Šoku, tam jsem byl třeba rok, a pak jsem přišel do Defekt, vlastně v Mostě, já jsem v Mostu, jestli nevíte. Víme. A my jsme na to tady před chvílkou, než jsi přišel, vedli debatu, že to klasika jenom vždycky moc, že jo, jako, a říkali jsme si, já říkám, no, co si říkají asi lidi u nás? Já jsem z Orlové, on je z Havířova, jsme se začali tady tak smát, a říkám, no radši to nebudeme rozebírat, jako, víš, jako. Jo, no. No, tak počkej, abych navázal, tak jsem začal tancovat v té skupině Defekt, kde vlastně jsem byl třeba jako hrozně dlouho, nevím, 8 let, jo, že jsem se tam stal i jako trenérem hlavních béček Mamin a potom vlastně jsem se stěhoval do Prahy, takže tam jsem přestal tancovat skrz dojíždění, skrz práci tady. Ale jak jsem se dostal k tancování, tak takhle, že jsem byl vlastně jako oslovený, nebo se mi líbilo, jak oni tancovali na té Kleopatře. A potom primárně jako do muzikálu jsem se dostal tak, že jsem se seznámil s nějakýma lidma, kteří už v muzikálu tancovali a oni říkají, hele, bude konkurs jako na Wikid do Goji. Říkám, tak já to zkusím. Tak jsem tam šel, samozřejmě konkurs proběhl, já jsem šel domů, že jo, nadšenej, prostě byl jsem na konkurzu a přišla mi SMS-ka, bohužel to nevyšlo, zkuste příště. A já říkám, super, to je zklamaný, že já už jsem v práci dal jako výpověď, protože mi to tam nebavilo, tam už to byl hrozně jako stereotyp, já jsem dělal vizuál v Mangu. A říkám si, no tak nic, no, tak já začnu schánět prostě nějakou jinou práci. Takže jsem šel do různých agentur, scháněl jsem práci, no a třeba za 3 týdny mi volají, ahoj, nemají zájem jako účinkovat v té Wikid, že jim odpadly 2 kluci a říkám, jasně, že jo. No takže takhle vlastně byl můj první konkurs, kam jsem se nejdřív nedostal a pak jsem tam hrál vlastně 2 místa. Super, to jo. Ono je se tam tak, jak ten život si to někdy připraví, víš, že to tak jako nějak samo dopluje k nám, že si jde za tím cílem a sice přijde třeba prvně zklamání, ale pak vlastně nakonec seš tady, můžeš. Jasně, ale o to víc si toho pak člověk váží, že jo? Určitě. Že prostě jako dostal tu šanci a že to může dělat. A tímhle se to asi, u tebe vlastně odrazilo, že? Jo, pak si, tím pádem asi chodíš stále na konkurzy, anebo si tě rovnou volají, že řeknou, hele, prosím tě, potřebuji tě tady tanečně kompany. No jak kde? Občas se stane, že hele, schází nám kluk, nechceš to dělat? Řeknu buď to jo, nebo ne, podle titulu, jak se mi to líbí. Většinou řeknu jo. Ale chodím na konkurzy a vlastně tou Wikid se to odstartovalo, že tam už máš tu partu lidí, že těch tanečníků, který taky chodí na ty konkurzy, který mají známý tamhle. A prostě se k tomu jako dostaneš a chodíš na konkurzy, ty lidi tě začínají znát a dostáváš se do podvědomí. Prostě do podvědomí. Určitě. Jaká role případně představení tě zatím nejvíc bavilo? Nebo jestli můžeš říct, nebo třeba nějaké 3? Hele, určitě jako ta Wikid, jo, to je moje srdcovka, protože to je první muzikál, takže Wikid za mě jako srdcovka, ta mě bavila, byla super. A co se týče představení, které se hrajou teď momentálně, tak za mě jako nevím, jak se rozhodnout úplně, jestli Biograf Láska nebo Beetlejuice a Anděl Páně. Jo, že Biograf Láska je takový jako rodinný, hezký, jsme tam super parta, je to fakt taky jako domácí. A ten Beetlejuice mě zase baví jako ta výprava, jak to je jako velký. Takže úplně nebudu říkat jeden muzikál, ale řeknu takhle z Biograf Láska Beetlejuice. Jasně. No, oba dva ty muzikály jsou vlastně obrovské. Vím, že i na to jsou obrovské ohlasy. I my dokonce z Ostravy.
O tom máme jako samé hlášení, víš, že to je hodně vidět, je to hodně naučí, že třeba jsou muzikály, o kterých my třeba mám pocit, že jako takhle. Ono je to teďka už pro nás těžké, protože my už chodíme často na muzikály, takže už tak nějak se v tom pohybuješ a už máš to povědomí, hele, teďka budu tam dávat tohle, taky jsem to znamenala, že bude velký Gatsby. A možná to je právě díky tvému profilu, si myslím, teďka tak jako v hlavě si říkám, protože tě sleduju na Instagramu. Ale že vím, že třeba zrovna ten Biograf Láska měl i, tuším, obrovskou reklamu, že měl obrovský dosah i u nás až tam. Tak stejně Beetlejuice. Ten měl za mě teda největší teďka momentálně. Ale to bylo brutální, to bylo se... úplně všude ano. snad. Jako, jo. To fakt bylo ve obrovské míře. No. Že i co se týče jako těch sociálních sítí a tady těch prostě různých jako spoluprací a věcí, tak Beetlejuice měl ohromnou jako reklamu, ohromnou propagaci. Obrovskou, to určitě, to souhlasím. No. Ale vím, že i ten Biograf Láska, dokonce i známým vždycky píšou, už tam byla, říkám, ne, ještě jsem to nestihla, my tam zrovna jedeme. Vy jste ještě nebyli na Biografu? Nestihli Pane jsme bože, tak to musíte. No, to mi přijde, to bych chceme už dlouho, no. Ale musím říct, že jako široké okolí od nás už bylo opravdu, že to všichni chválili, no. Takže víme, přijdeme. Já doufám. Máš ještě nějakou taneční metu, kterou bys si chtěl dosáhnout? Je něco, po čem ještě stále toužíš? Jako chtěl, že jsi to tak vysnil? Nebo už se ti splnil vlastně sen, že jsi dostal do těch muzikálů? Mně se sen splnil. Úplně taneční metu... Takhle, chtěl bych tancovat třeba na koncertě Evy Farný. A samozřejmě jako tady ty koncerty. Já si myslím, že koncerty jsou jako super, takhle pro tanečníky. A... Je to zase úplně něco z takového jiného soudku pro tebe určitě? Ano. Že to je jako něco jiného. Připravuješ se prostě jako na jinou věc, tam poznáváš jako jiný lidi, jiný prostředí, musíš se zorientovat, že máš taky jako narychlo. Jo, že vlastně třeba trénuješ, nevím, 3-2 měsíce vlastně kvůli jednomu koncertu. Jo, a může se, prostě nesmíš to spléct. No, jako máš jednu šanci, že jo. Což je super. Adrenalin, jo, jako určitě. Ono to bude adrenalin jako brutální, ještě když tam pak vidíš ty davy lidí, že jo. Jo. To věřím, no. To je taková obří meta a my budeme držet palce, co povede. Děkuju. Já si myslím, že máš našlápnuto. Já doufám, že se Eva Farná koukne tady na ten podcast. My ji označíme. Každopádně mě by zajímalo, jestli máš nějakou věc, kterou děláš vždycky před představením, pravidelně nějaký rituál nebo takhle. Úplně ne. Já teda teď je pravda, že poslední dobou tak chodím o hodinu dřív, než máme být v divadle a chodím se jako protáhnout a rozcvičit a zaposilovat, ať se tak jako nabiju. Dám si kávu, že jo, samozřejmě zase potom klídeček, jo. A to je asi tak jediný, co dělám. Jo, že nemám jako něco, nevím, že... Třeba medituješ nebo něco. Třeba, jo, to ne. Ale já si myslím, že i takový rituál je potřeba. Víš, že se tak jako sklidníš a víš, že máš ten čas jakoby pro sebe ještě těsně předtím. Ano. Já jsem se třeba právě naučila, protože u sebe vnímám to, že nemám čas celý den skoro na jídlo, že nemám čas si jako k němu sednout v klidu, tak za mě je pro mě rituál každý den snídaně, jako dát si úplně v pohodě doma, klidně si zapnout kousek nějakého seriálu, byť z něho vidím třeba 20 minut a jdu, ale jako vnímám to úplně stejně a dám si to kafe hlavně úplně v pohodě ráno, víš, jako že mám takovou tu pohodu. To je takový ten, to je ten ranní rituál. Rituál, ano. Káva, ale ta nesmí chybět. No. Pro mě. No, já to mám úplně stejně, to mi úplně asi není kávový typ, ještě zatím jako moc. Dám si z automatu kávu vždycky o pauze v práci, ale nastávám většinou ve 4 a v 6 jsem v práci, takže tam to není moc prostor. No. Jasně, no. Každopádně ty si trošku navazala na moji další otázku a když máš třeba večer představení, tak jakoby jak dlouho musíš být předem, aby ses připravil? Většinou to je hodina předem. Jo, musíš být hodinu předem před představením v divadle. Je to i kvůli tomu, že kdyby se třeba alternace nějak nedohodly nebo špatná nějaká komunikace, ať tam prostě jeden člověk je, že tam je člověk, který kontroluje jako podpisy, musíš být hodinu předem v divadle, on to zkontroluje, který podpis chybí, volá. Prostě hele, kde jsi, stíháš, nestíháš, máš hrát, víš to. Takže hodinu předem, já chodím teda 2. Většinou 2 hodiny s tím právě, abych se jako protáhnul, rozcvičil a dal si v klidu to kafe před představením, trošku se jako zrelaxoval a převlíknul v klídečku, hezky pohodička a potom jdu na to. No. Mě by zajímalo, já mám takovou ještě podotázku, teďka jsem si vzpomněla, když navazujem na ten Karlín, ale stalo se někdy, že třeba, protože já obdivuju strašně všechny kulisy,
To je neskutečně, jak tam se to střídá. Třeba i v tom Beetlejuiceovi. To je strašná rychlost, všechno, jak se točí. Jak najednou bumbarák takhle, najednou bumbarák takhle. A mě by zajímalo, třeba stalo se někdy, že něco nefungovalo, že třeba něco vám nejelo. Stalo se nám teď na Anděl Páně třeba, že přestala jezdit klec. Jo, jestli jste viděli Anděl Páně, jsou tam 2 klece, odjíždí, jedna tam zůstala na tom jevišti a my tam tancujeme peklo, že jo? Takže mi stála zrovna na místě a teď jenom vidíš ty technice, jak tam běží, teď do toho rovou úplně, jakože aby to dali pryč. Tak jako stává se to, že se něco jako pokazí, ale dá se to jako vyřešit vždycky. Nikdy jsem nezažil, že by třeba na někoho jako spadla kulisa, jo. Ne, to jsem třeba nemyslela. Já jsem ale spíš jako si představuju, víš, že tam je obrovský kus techniky země všeho. Vlastně spoustu věcí se asi nějak ovládá i dálkově, protože spoustu věcí zajíždí sama někam vždycky. Jo, že to vidíš třeba teďka v tom Beetlejuiceovi je to prasátko, který jezdí, vraždící prasátko. To taky tam zákulisí. No, právě si to někde jako, to by mě zajímalo, jestli to nějak jako magnetama zase, že to jezdí, anebo to, jako tam jsou kolečka, ale nebo jestli to právě někdo v zákulisí, víš, ovládá. Jsem právě myslel, že to je nějak naprogramované. Že to má svou cestu? No, já jsem si taky myslela. Není. Taky ten člověk musel mít svou zkoušku, že ale víš, aby ale to je taky strašně zajímavý tohle, jakože třeba kdo se zajímá nebo kdo rád chodí do divadla, tak tohle to vědět. My jsme už se bavili hodněkrát, říkám, mě by tak zajímalo celé to zákulisí, jak to tam vypadá, kde se vlastně skladují ty obří kulisy, jako víš, že mám pocit, že ten dům není nafukovací, kde vlastně probíhají všechny ty představení. Jako není, ale občas mám taky pocit, že je. No. Ty kulisy prostě jako většina je v divadle, to stejný kostýmy, že jo? Ohromný počet kostýmů. Taky no. Taky všude jako je to uskladnění. A když si představíš, vlastně Beetlejuice má obrovské kulisy, všechny vlastně skoro na ty představení mají obrovské kulisy. Že víš, jako, že tam vždycky zajíždí všechno, nevím, já si to nedokážu představit, ale je to nádherný, jako co vždycky s tím dokážou vytvořit a pak vlastně, když vy přijdete jako taneční kompany do toho, herci to zahrajou, nevím, miluju prostě přijít do Karlína, pro mě tohle, to je strašný relax, třeba tak, jak jsem se tě ptala, jak ty trávíš jako volný čas, tak já úplně miluju tam přijít, sednout si a vím, že mě vlastně nic nezajímá kolem. Já si prostě přijdu užít to divadlo. Užít to představení. A je mi to úplně jedno, že jsem třeba už udělala 10krát. Ne, jako o pauze už mám nachystaný víno. Chlebíček. No a to je ten největší relax. Na to se strašně těším a fakt mi nevadí, že jsem to viděla už spoustukrát, protože třeba zrovna i zmiňovaný Anděl Páně, nádherný. Já jsem byla, loni jsme byli poprvé. Byli jsme těsně před Vánocema, takže za mě zase obrovské kouzlo, už jenom to, že to bylo před Vánocema. To je právě, my se o tom hodně bavíme, že před Vánocem je to super Anděl Páně. A já jsem si třeba nedokázal představit hrát Anděla Páně jako v červnu. No a má termíny v červnu, to jsme má taky termíny koukali. v červnu, ano. A lidi chodí. Jo, lidi prostě jako byli v červnu na Anděl Páně. Takže asi jako v pohodě, ale fakt jsem nad tím přemýšlel, že když se to jako nasazoval a teď vidím ten termín. Anděl Páně červen, venku prostě praží a my na konci zpíváme prostě jako koledu. Koledu, no, je tam koleda, jasně, no. Jo. Takže je to fajn, ale že chodí. My jsme právě byli rádi, že jsme stihli ten termín, víš, před Vánocem. A říkám, to bude nádherný, pojďme před Vánocem. A tam jsme stihli termín, takže super, doporučujeme všem. Je něco, co bys doporučil ostatním, kteří chtějí právě se taky zařadit do tanečního kompany? Jestli samozřejmě určitě jim doporučíš, ať chodí na všechny možné konkurzy. Ale třeba, co ty u sebe pociťuješ jako plus tvoje na konkurze? Myslíš si, že něco máš jako plus, třeba něco navíc? Jakože si třeba dřel víc proti ostatním, vnímáš to tak? To si nemyslím. Já teda, co si myslím, tak ohromný plus je to, že jsem kluk. Jo, že holky to mají těžší, tím, že jich je víc. Jo, takže když je konkurs, tak prostě, nevím, přijde tam 20 kluků a 200 holek. Vidíš to tohle, jako jasně, asi já to vnímám na soutěži, že je hodně holek, jasně, ale teď mi vůbec nedošlo, že v Karlíně mám pocit, že vždycky horda jako kluků, že mi nedošlo, že třeba právě jako je vás takhle málo v tom světě tanečním. Že to může mít jednodušší, chlapi, to mi nedošlo, to je vůbec. Tady v tom to máme fakt jako jednodušší, Musím uznat, že tady v tom to máme jednodušší, ale co bych doporučil? Nevím, nějak, spíš se zbavit jako toho stresu. Spíš, když jdeš na ten konkurs, tak nebát se takový to, víš, jakože, jako, jak se na tebe bude koukat ten choreograf, teď spletu to, sakra, nesmím to splít, ale fakt jako v klídku, jdu si jako zatancovat, naučím se novou chorošku, zatancuju si to v klídečku a vlastně i ten choreograf si myslím, že poznáš, že jsi jako v klidu, že tam máš nějaký výraz.
hodně se koukají na výraz, si myslím, protože když tancuješ asi bez výrazu, tak... No jasně, jestli tam můžeš dát tu emoci nějakou. Tak to nemá úplně jako smysl. Ale určitě ty konkurzy, no. A můžeme to teda nějak přiblížit, zapíšeš se na konkurs, dojdeš? Zapíšeš se na konkurs, oni ti pošlou, většinou máš třeba na výběr z 2 dnů, konkrétně třeba jako v Karlíně. Máš na výběr z 2 dnů, ty se přihlásíš na 1 den, oni ti pošlou vlastně jako přihlášku, ty se v ten den dostavíš na konkurs, jdeš se tam vyfotit, vyplníš formulář, to už jsem říkal, vyfotí si tě, dají ti číslo a čekáš. A čekáš, až ta tvoje partička, ta tvoje skupinka ještě vyhlásí, jdete na sál a tam třeba 1,5 hodiny máte prostě jako trénink, kde ti učí chorošku, kde ti třeba i říkají, jako o co se jedná a jak se máš tvářit a jak se máš cítit třeba, víš, nebo tady ty věci. Naučí tě to, potom se to dělí na partičky, jo, že třeba po 5, takže to jedeš 2krát, že jsou třeba vždycky jako 3 a 2, sedeš to, pak ty, co byly vzadu, jdou dopředu, že jsou 2 a 3, kvůli tomu, že se to natáčí všechno. Takže si to takhle sjedeš 2krát, potom se jdou třeba většinou, že chtějí kluky jenom, jo, takže jdou kluci prostě si to sjet ještě, potom nějaký holky. No a čekáš na vyjádření, se dostaneš do druhého kola. Že většinou bývá druhý kolo. A to ti napíšu zase, gratulujeme, jste v druhém kole, zase termíny a vlastně to stejný. Jo, to stejný. Jasně. A potom buď to tě vezmou, nebo ti napíšou, bohužel, zkuste to příště. Já si myslím, že to je taky super takhle přiblížit, protože věřím, že spousta tanečníků, třeba, který by chtěli takhle vystupovat, nemají vůbec zmínění, jak to funguje. Třeba alespoň u nás, víš. Já jsem říkala, že my tam od Ostravy, jasně máme tam jako taky divadla, ale nemám pocit, že by tam až tak moc chodilo jako našich tanečníků. Protože zrovna nedávno vystala myšlenka, já jsem pořádala soutěž, kde bylo přes 3 000 lidí a nějak jsme seděli s rodičem a já říkám, že je nádherný tady vidět 2000 dětí třeba tančit, 1000 rodičů sedět, ale zároveň si říkám, kolik z těch dětí, z těch 2000 dětí se dostane tam, že by třeba právě tančilo v nějakém company, že fakt u toho vydrží, víš, že kolikrát mám pocit, že na ně rodiče tak tlačí a tak na ně kladou nějaké nároky, že si plní možná svoje sny, ale zároveň říkám, pojďme si říct, že z těch 2000 dětí třeba budou jenom 3 děti prostě tancovat. Někdy, který u toho vydrží, že? U toho tancování. Jako nekrásný, že se něčemu věnou, to je super. Já jsem strašně nadšená, že děti chcou tancovat, že tam chodí, že opravdu chtějí, ale pak si říkám, někdy mám pocit, že některé kluby tak strašně tlačí na ty děti, že si říkám, jestli oni jim neberou už ty sny dopředu, když jsou na ně až tak tvrdí, nebo i ty rodiče možná, když tak na ně apelujou. A pak si říkám, že spousta dětí třeba ani neví, že má takovou možnost, že by mohli tančit takhle třeba někde v company. Spousta těch dětí spíš přemýšlí nad tím, že si říká, jo, já chci být trenérem, já chci být jako, že vidí takovou tu metu, já budu jednou trenérem. Ale to je taky taková další otázka. Víš, že ti třeba pod rukama projde ročně 200 dětí, které trénuješ? A já teďka mám to štěstí, že můžu říct, že jsem se vychovala vlastně všechny trenéry, že teďka mám pod sebou 4 trenéry, které jsem jako já, kteří prošli pode mnou. Ale taky se tím neživí nastálo. Víš, jako, že to není to jednoduché se tím uživit, podle mě. Víš, že to si taky spousta rodičů neuvědomuje, když na ty děti takhle jako třeba nalíhají. A právě proto si myslím, že je strašně hezký, že teďka tady tak popsal, že vlastně si přihlásí na ten konkurs, takže se nemají čeho bát, že jako maximálně tam přijde to zklamání, že nevyberou, ale tak prostě zkusím štěstí znovu, přesně, někde jinde. Přesně. A je to o tom zkoušet. Můj případ, že mě taky prostě na prvním konkurzu nevzali a potom mi teda volali, že jim odpadli prostě jako kluci. A že jsem byl pod čarou. Ale fakt jako zkoušet to, nebát se a prostě vypla se to kamera. Dobře. jo, ale to byla rychlý. Nebát se a vypla se kamera. To bych tam nechala, to bylo velmi autentické. Jo, no to je dneska jako takový fany, že tady sedíš, ano. Víš, ale ne, jako já to myslím tak, protože už strašně dlouho, jako co chodíme do Karlína, to jsme se ještě neznali ani tady s Hoťasem, ale s Terkou jsme chodili už tenkrát, že, do Karlína a vždycky jsem říkala, tyjo, že fakt jedeš úplně bomby, já jsem tě jako kvůli toho začala i sledovat vlastně a ještě toho jednoho tanečníka, teď se nespomínám na jméno a kolikrát jsme šli kolem tebe a ty vždycky tam stojíš na zastávce, vždycky skončíš, že jo. Ano, já stojím na zastávce, čekám na ten autobus a většinou mám takovou smůlu, že mi prostě ujde a těch 20 minut tam musím čekat, že z toho divadla za mnou. A teď já jsem je tak přišla a já jsem úplně si říkala, ty vole, jsi taková kráva, no já jsem měla zastavit, já jsem říct, že opět borec, že opět dobře tančí. Víš, ale fakt tolikrát jsem ti to chtěla říct a dneska úplně se že tady sedíš naproti mě a děláme rozhovor, tak ti to říkám teda veřejně,
klobouk dolů. No tak to děkuju. Ne, fakt strašně si mi A to chci líbí. říct i takhle jako obecně, jo, že lidi mi píšou, já jsem tě viděl a chtěl jsem s tebou třeba jako fotku nebo popovídat, normálně jako přijďte. Jo, že fakt jako já nekoušu, jsem úplně normální člověk. Já se jako, takhle se nebojím, akorát jsem si říkala, jo, teďka vyšel z divadla, nebudu ho otravovat, nedá, ale ne, je to fakt krásný. Jako jde vidět, že ten tanec tě naplňuje, že tě to baví. Víš, že to právě jde vidět i těma emocema, tak jak si říkáš, že na tom konkurzu se nemají bát ukázat nějaký ty své projevy. Víš, že tam jde vidět, určitě, no. že to fakt si přijal za takové vlastně a ten tanec jako je pro tebe život. Ale zároveň tím, že jak tam umíš dát ty emoce do toho, tak já i chápu tu druhou stranu, že někteří tě můžou opravdu nazývat jako hercem, protože fakt vypadá, že ty to tam jako dáváš do toho všechno, i ty herecké jako výkony. Jasně, je to muzika. No. Já chápu, že musíš tu pusu otvírat na to, zpívat to, ale vypadá to tak, víš? Jako. Ale třeba já bych třeba jako jednou chtěl být herec. Jo, já bych třeba jednou si chtěl třeba zahrát v nějakém seriálu. Jo, nějakou jako roličku nebo něco. Nevím, jak by to zvládl teda. Já se jenom vidím v té televizi, víš, prostě jak ten díl, jak tam jsem, mluvím. Jsem skvělej, že jo, samozřejmě a v reálu to tak ani být nemusí. Ale určitě bych někdy jako chtěl něco takového zkusit. Jo, i když jako to mluvení jako předtím. Ale tak já si myslím, že natáčení jako je něco jiného. Určitě. Jo, než divadlo, než to. Ono v tom divadle to je hlavně o tom, že tam fakt to musíš mít, tam je super, takhle, u filmu je super, že maximálně se to nahraje znovu ten obraz, že? Právě. V tom divadle to tak jako neklapne, no, jako tomu rozumím, no. Já nevím, jestli chceme ještě doplňovat tu otázku, u který si nám stopla ta kamera. Jaká to byla otázka? Jo, to právě to tak hezky zamluvili, že to možná tam rovnou takhle napojíme. Asi jo, no. Pro všechny. My jsme asi něco došli s tím konkurzem ještě, no. Že se nemají bát. Jako... Ano, že se nemají bát a ještě co chci říct, tak to je to, aby fakt sledovali jako ty konkurzy, že spousta lidí ani neví, že se jako něco koná. A ono se to najdeš přímo na stránkách třeba hudebního divadla Karlín právě taky, takhle. Ano, a nebo je na to nějaká agentura, nebo jsou na to nějaké stránky? Něco Ale když nám to pak napíšeš, my to tam přidáme. Jo, ale myslím si, že tam jsou takové různý konkurzy právě, co se kde děje. A určitě, když je nějaký konkurs jako v Karlíně, tak oni to dávají i jako na Instagram, na své sociální sítě, na svůj web. To stejně si myslím, že je Kalich. Já si myslím, že to takhle mají všude, že to prostě vystaví na svůj profil a tím to pro ně, že jo, hasně, ty se potom přihlásíš, ale fakt to jako sledovat. Že spousta lidem si myslím, že to jako uniká. No jo, určitě. Třeba já právě chci říct, že asi být mladší, být ve věku, a nevím, než jsem začala pořádně tancovat, tak taky by nad tím přemýšlela, taky by mě to strašně bavilo a naplňovalo. Víš, jako kolikrát, když si v tom divadle si říkám, to je ta věc, co by mě vlastně bavila a v té době mi to asi ani nenapadlo. Tím, že v okolí nemám nikoho, kdo by, víš, že jsem nebyla jako v tom okolí, kdybych věděla, že někdo fakt tancuje jako kompany třeba v divadle, takhle, tak mi to vůbec nenapadlo, že tohle by mě jako třeba mohla nějakým způsobem naplňovat a dělat, no. Že věřím, že i spousta těch dětí třeba právě vůbec jako, že se třeba vidí právě na těch koncertech, že by mohli tancovat, vidí se třeba, když vidí nějakou televizní show, že by to mohli tancovat. Klip, že jo. Jasně, taneční klip, něco takového. Ale nenapadne, že by mohli právě už i vlastně nějak tvořit vlastně tu taneční kompanii v tom divadle. A možná i tam se někam dál odrazit a být v tom podvědomí. No. Že ty cesty jsou, bych chtěla říct. Ano, ale je to o tom fakt umět je hledat a chtít si zatím jít. No. Teď jsem vám dal vlastně takovou jako nápovědu, jak chodit na konkurzy, ale zároveň si vlastně dělám konkurenci, jsem si teď uvědomil. Jo. Takže se hlašte, prosím vás, jenom holky. Kluci ne. To místo nechte mě ještě, prosím, než půjdu do důchodu. Feri, ty se kromě divadla taky věnuješ sociálním sítím, kde pak jsi hodně aktivní. Na TikToku tě sleduje přes 180 000 lidí. Tak jak jsi k tomu dostal? Jedním slovem covid. Jo, prostě začal covid, lidi se nudili, lidi byli zavření doma. My jsme se teda scházeli, taková partička, každou středu a sobotu, protože dávali Masterchef a Superstar v tu dobu. Teď jsme se scházeli takhle jako partička 5 lidí a 2 z nich právě měli TikTok. Říkám, ježiš, TikTok. Co to prostě TikTok nějaký. A oni, no tak si to stáhni a sleduj nás, jako aby měli oni ty sledující. Říkám, no dobrý, tak jsem se to stáhnul, začal jsem je sledovat. A pak si říkám, a tak taky začnu prostě natáčet na TikTok, ne, proč? Tak jsem natočil první video, to mi hnedko smazali, to bylo s kamarádkou, jsme tam nějak tancovali nebo něco, tak to mi smázli, říkám, ježišmarja, zase nějaké jako porušení pravidel nebo co. A potom jsem začal natáčet a říkám si, hele, já se hecnu
a zkusím třeba 10 000 jako sledujících, jestli dám. Tak jsem začal natáčet a fakt jsem se jako do toho jako zapřel. Ono vlastně, jak jsem neměl co dělat, neměl jsem práci, že všichni byli doma, tak jsem natáčel třeba jako 5 videí denně. A 5 videí denně jsem tam takhle solil. Vždycky třeba 200 slednutí, úplně jo, prostě už nemám jenom 100, že jako, že takový ty začátky. Jasně. To bylo super. A potom si říkám, ty Bláho, prostě vymysl něco, co by ty lidi jako bavilo. Tak říkám, jsem ležel, už jsem usínal a říkám si, vtipy, víš, jako, že by to lidi mohlo pobavit a zároveň by to bavilo i mě. Tak jsem začal hledat vtipy, začal jsem dělat Pepíčka, blondýny a to jelo, to se mi rozjelo takovým způsobem, že jsem prostě natočil jedno video a měl jsem třeba za den jako 4 000 sledujících. Jen jako takhle. Říkám si, ty Bláho, a to tě úplně jako nabudí, víš, to tě nabudí to dělat, tak to děláš a potom ti dojdou vtipy. Takže říkáš si, ty Bláho, tak já zkusím vymyslet nějaký jako svůj vtip. To nešlo, to já jsem asi jako úplně nic jako nevymyslel. Pokoušel jsem se, nebylo to úplně teda vtipný. Tak si říkám, co dál? Tak já začnu prostě natáčet svůj jako život. Jo, že hodně lidí se mi právě ptá skrz to divadlo, že spousta lidí zajímá to zákulisí. Takže jsem začal točit teď vlogy, takový mini vlogy, právě ze zákulisí, z divadel. A říkal jsem si, že to je skvělý jako v tom, že když točíš ty vlogy, tak to je vlastně, že to netočím jenom těm lidem, ale točím to vlastně i sobě. Že se za 10 let můžu prostě jako kouknout, co jsem dělal v ten den, což je jako super. Za mě to přijde hrozně jako skvělý. A mě to třeba hrozně baví, ty vlogy. Jo? Taky koukám, jasně. Ono to má teda méně zhlédnutí než ty vtipy, protože co si budem, TikTok jako je spíš pro mladší. Ty mají rádi takový ty Pepíček, blondýna, drzí, víš co tady to. Ale baví mě to prostě ty vlogy. I když to má méně zhlédnutí, nemá to zase takový jako dosah jako ty vtipy, tak vlastně to natáčím jak pro lidi, tak i jako pro mě. Určitě je to taková vzpomínka hezká. Jo, já si myslím, že to je jako, ale jsme zase o toho, že to je možná takový okruh, víš, zase jako lidí, kteří třeba mají rádi divadlo, zajímá je to, tak tam to asi je. Ale chtěla jsem říct ještě k těm vtipům. Já teda se přiznám, že vtipy jsem od tebe nepostřehla, ale u vtipu je za mě strašně důležité, když to ten člověk fakt umí jako podat, že to umí říct, víš, takže asi to teda umíš podat, když máš tak obrovské jako, víš, čísla najednou, že ti to tak vystřelilo. Asi. A možná i to bylo tím, že všichni byli doma, všichni byli na telefonu a všichni se stahovali TikTok. Jo, jakože fakt si myslím, že jsem ve správný čas začal dělat jako správný videa. Každopádně ty na svém TikToku taky hodně často streamuješ, děláš živé vysílání a já jsem nedávno na tvém streamu byl a ty si tam se zmínil, že by si chtěl rozjet taky jakoby svůj podcast, tak jestli je to ještě stále aktuální a o čem by to jako bylo a kdy se diváci na to můžou těšit. Hele, aktuální to je. Já teď momentálně už si dělám jako prostor, nebo já už jsem měl prostor a teď se ho vyklízím, kupuju nábytek, kupuju prostě věci, elektroniku, že ono to není úplně jako levná záležitost. Takže tak jako postupně to všechno shromažďuju a mám to v plánu, já už jsem to měl v plánu dělat od března, teďkonc, což se mi nepovedlo. Takže já doufám, že v dubnu bych mohl natočit jako svůj první podcast. A proč? Mě totiž jsem si říkal, ty Bláho, když děláš v tom divadle, máš tolik prostě lidí kolem sebe, jako známých i lidí kolem sebe, proč to jako nevyužít? Jo, proč to nevyužít a neudělat podcast, prostě pozvat si tam lidi z divadla a udělat si ma rozhovor. Jasně. Jo, dokud tam jsem, dokud jsem ještě jako mladý a dokud jako to můžu dělat, tak proč ne? A zároveň máš kontakty a máš strašnou jako spoustu lidí, víš, kolem sebe. Já si myslím, že to je super nápad. Já už mám tak nějak předdomluvený nějaký jako lidi, tak jsem na to zvědavej. Tady se máte na co těšit. Jo, my budeme držet palce, tak se těšíme, budeme koukat a těšíme se, budeme poslouchat. Já mám pro tebe poslední otázku. Poslední už můžeme si ještě klidně povídat. Jo, tak jo. Já mám pro tebe poslední otázku. Za co jsi v životě nejvíc vděčný? Nejvíc vděčnej? Ono to bude takový jako omílání určitě, ale určitě za svou rodinu. Za svou rodinu. Já vím, že spousta lidí si myslí, že bych řekl právě ty muzikály a tady ten tanec, ale já si myslím, že jako rodina a zdraví je to nejdůležitější. Takže za to jsem určitě jako nejvděčnější. Pak samozřejmě na nějakém tom místě je ten muzikál, že jsem fakt vděčný, že jsem se tam jako dostal a že to dělám, že to můžu dělat. A za kamarády, který mám. Tak my ti moc děkujeme za dnešní rozhovor. Já vám taky děkuju. Bylo to skvělý.
My jsme si to užili. Ano. Já se přiznám. Těšili jsme se na tebe. Těšili jsme se, no, a říkali jsme si, tyjo, uvidíme a super úplně. Já myslím, že my bychom mohli si povídat ještě další 2 hodiny. Já si taky myslím. Tak uděláme pokračování. Tak jo. No každopádně, jak jsme řešili podcast, jak jsme začínali, tak ty jsi byl jeden z prvních hostů, které jsme jako měli napsané. To je pravda. Víš, tak to je hezký. Já jsem to říkala, pamatuješ, máš pozveme toho tanečníka s tou Karlínou. My se totiž vždycky dáváme nějak ten půl rok dopředu. Jsme si vždycky říkali, že to rozdělíme vždycky o prázdninách, budeme prostě volno. A snažíme jsme si to dát jako tak nějak ten půl rok dopředu, tak jsme tak seděli, vypisovali a říkám, hele, toho si tam musíme dát. Tady toho tam chci. No, protože jsme si říkali, že děláme takové okruhy, víš, jako že znám třeba tady ty lidi, já znám tady ty lidi s tím příběhem a pak znám tady tu kočku, která procestovala tady ten svět, tohle z toho. Říkám, pojďme tam dát i tanečníky a pojďme tady to, víš, a říkali jsme, že to budeme tak nějak jako ty okruhy dělat různě. A jo, byl jsi tam mezi první, ano. Je, tak to je hezký. To by tak jako zahřálo u toho srdíčka teď. No. To je hezký. Máme radost, že jsi tady byl. Děkujeme moc ještě jednou. Já taky děkuju. My jsme teda na konci našeho podcastu a nezapomeňte nás sledovat na našich sociálních sítích, jako je Instagram, TikTok a YouTube a taky na streamovacích platformách, jako je Spotify, Apple Podcast a další. Těšíme se na vás příště. Podcast Slyšíš mě. Ahoj. Bye. Na Instagram Jiří Fedy, děkuji. Všechno tam bude napsané v popisku. To tam dáme, to tam všechno dáme.